Jistě slyším. Teda nevidím. Něco slyším, ale nic nevidím. Rozbitá základna je! Musíme ji opravit, ještěže naštěstí jsem opravář. Dámy a pánové, vítejte u Dead Space. Ne ten starý Dead Space, co byl, vyšel nový! Remake Dead Space 1. A vypadá libovouce, protože Dead Space 1 je moje nejoblíbenější část Dead Space. Jsem hrál dvojku, je trojku, nebyla to... Byl takový jako... Okay. Ale jednička byla jakože topíček. Loďka, co majnuje. Prostě těžíme věci nebo nějaký surovinky ve vesmíru. Co se nestalo? Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I just wish I could talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. Strange. Such a little thing. That's her? Nicole? Yeah. First deferred from her in weeks. We're 5 minutes out, you still got that thing on repeat. Guess you really miss her. Bishamer is not a job you turn down, but 6 months apart with only vid calls? It's rough. Easy to say the wrong thing. No, vztah na dálku. I'd listen to my girlfriend over him and reciting security protocols. Forewarned is forearmed, Miss Daniels. So you keep saying. Here we go. Nice clean re-entry. Ty jsi tam nějak zastarl, ne? Ty předtím vypadal jako úplný dítě. Just seven. Imagine 6 months staring at that chunk of rock. To an independent miner, that's paradise. Aegis 7 is one of the richest finds in CEC history. Some prospecting team set up for life. Now where is she? There. Confirming visual contact with USG Ishimura. What a beauty. Biggest planet cracker in her class, you know. And it looks like they already popped the cork. Why is it so dark? We should be able to see her running lights. Yeah. I'll get us into hailing range. Someone's got to be waiting up for us. Možná proto tam posílají opraváře. I'm not taking any chances. No chances, huh? Is that why you were digging into my personnel files before we left? You track your file access? I'm a computer analyst. Comes with the job. I ran standard CEC background checks, Miss Daniels. If you want to work in the big leagues, you have to play ball. Sir, we're in hailing range. USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kelly responding to your distress call. Come in, Ishimura. Ishimura, do you copy? Come in. This is the USG Kelly. Not sus at all, prostě vypadává signál. Never. Come on, someone pick up the damn phone. What the hell is that? Sounds like their communication array is busted. Maybe a broken encoder. Daniels and I can handle it in 48 hours, max. Hey, that gives you plenty of time to catch up with Nicole. Yeah, I hope so. Jen, Johnson, take us in. Gravity tethers engaged. Automated docking. Let's go. I'm losing control. Automatický parkování, nevím, jestli tam úplně funguje správně. Tak se přistáli jsme Isaacu. Hodili ty jiskry. I'm good. I'll live. Johnston. It's my ankle. I'd be broken. Shit. But better than a broken neck. Or worse. Good call on the stabilizer, Isaac. Better always read the manual. What the fuck's going on with flight control? That guidance system's a death trap. Better add it to your repair list. Jen, what's our damage? Comms are down. We lost support booster. Got a fire in one of the stabilizers and singularity core's a mess. Could be worse, but not by much. Then let's get some help. Johnston, stay with the Kellyan. We'll send a medic.
Everyone else, with me. Tak, Isaacu, nahoď tam tu helmu. To je ončo. To je ončo, baby. No, home sweet home. 15 let to je, co vyšla tahle ta hra. 15 let! Bože! Kdyby jsme neměli Black Mesu, tak bych tady nedával, proč nemáme takhle skvělý remake na Half-Life 1. Pan se o to musel nepostarat. Ale dobře, nebudu tady kecat pořád ty vole o tom samým. Všichni víte, že Half-Life a žeru ty, ale nemusím o tom kecat v každém videu, že jo? Ty vole, kdybych to teďka nenatáčel se Suchošem, ty vole, tak je to fakt 15 let, co jsem tady tu hru nehrál. Ale já jsem se s ním dostal jenom fakt kousíček, protože je Suchoš. Takže můžu se tady trošku jako užívat. Já jsem hlavně hrál ten starý, víš co, já jsem nehrál tady ten remake. Jesus, to vypadá, libovo učte. Love it. Když jsem čekal větší projevy toho ray tracingu. Tvé, hučíš na mě, jako kdyby tady byl kilometr daleko. Slyším, baby, už to dám doopravit. Řekl vám tajemství, hoši. Všichni tady chcípnete. Vždycky. Co? Kdo to řek? Pěkný koš. Libový. Otevřeš to, čičino? Ty komputerové analytiku? Ty hodně jsi tam do toho hrábla, no? Ty jsi normální programátor. Co, chceš něco říct? Aha, už je to tady skenuje. Ježiš, co byste beze mě dělali? O, jak se mi chargely ty healy. Nice. Collect kinesis and stasis modules from acting chief engineer Jacob Temple. Location? Error. Employee not found. I can't read security. Same for the chief engineer. What is wrong with their comms? No nějak to tady jako úplně nefunguje. Nebo ty lidi nežijou. Biden. O můj bože, to je to pověstné místo. Připojení ztraceno. Plně vám to tady jako nešlape, no. Ale neměl jsem Dead Space 1, ale původně přeloženou? Takže není přeložený tady ten remake, no? Luty. Isaac, get a damage report. I'm done playing around. A já už tam jdu, jenom tady ty věci taky chci něco počíst, ne? Proč jsi, když jsem celou dobu cestoval, můžu dostat tvé nějaký info. Jesus Christ, ok, kašlu na to. Moc práce. Does anyone else smell that? Smell what? Like something died in the air vents. Ne, kámo, neříkej to nahlas, to jsem byl já. Tak mě naprášit hnedka, to je debil. To je velmi nekolegiální, pane. Can you reroute power to the elevator? If I can figure out why it's down. A já. Ale ta ženská je přes kompy, ne já. Já svařuju trubky, vole. Tak, report damage. Docela to tady jako nefunguje, no. Co se tam pořád uprtkáváš, házíš to na ostatní, ty vole. Já už jsem tady. Got the Ishimura's in the red. Engines, hull, the trams. Could do that kind of damage to a planet crew. Okay, that is the power. Ventilation's up. Power to the elevator should be. Positive anomaly detected. Quarantine activated. Another malfunction? No. The quarantine systems are all fine. Oh, wait. Asi vesmírný myši. Daniel,
Jesus Christ. Prostě pověstná scéna. Jesus! Dobrá. Zdrhačky time! Brachu! Ty jsi úplný zapiják, ty vole. Snažím se, ty vole. Slyším nějaký klepání? Neslyším! Ale to je. Mám pocit, že tady jsem jako malý pauznul hru. Před tím 15 lety. No, se to mě tak noví, ty vole. Podívej, co to tady na mě je. Ty nechali snad všechno, to je, co si pamatuju z původního Dead Spaceu. To je úplně jak přes kopírák. Můžu dupat? Jak se dupe? Kamo, já neumím dupat. Tak, tady máme plazmovou řízačku. Čapni to, baby. Tolik vzpomínek. Tolik krásných vzpomínek. Jak si miluje ten manuál. Tak, jasně, rotate. Čo to má i světýlko? To mělo asi normálně, že jo? Odstřihni jich končetiny. Žádný problém, provedu. Ale předtím, polujím. Tak a teďka jak se dupe, je to space? Je to space! God, paráda. Já myslím, že tady nic dalšího už nenajdem. Tak jo. Jsou ve ventilacích? Ojoj. Nebo já už otevírám ty dveře. Pojď, přistupte blíž, pane. No nic. Tak, jak funguje řezáček končetin? Kokos, ty... Jsou dost nechutný teďka, ty vole, ty monstra. Předtím vypadaly víc jako monstra, teďka jako víc připomínají jak lidi. Ještě to trošku podopu. Kdyby náhodou. Tak. Kámo, já jsem ti ale šel otevřít co nejrychlejší, no fakt. Takže ty teďka tady máme takovou brutální anomálii, která prostě likviduje všechny ostatní členy posádky. Co je? Jistě slyším. Teda nevidím, něco slyším, ale nic nevidím. Ježiš Kriste! Dalo se to čekat, že jo? To je takový ten nejvíc obyčejný jumpscare. Hele, looty a přede mnou ty vole tohle. Už je to dlouho, co jsem nehrál nějakou hororovou hru. Už jsou to měsíce. Security request retrieved. It died. We shot that fucker right between the eyes and it didn't die. Smith had to shoot its fucking arms and legs off. For God's sake, send help! To je taky nestřílejte ten drvkama a najděte si pořádný zbraně, ne? Healy. Jasně. Já pohodu vím, jak se to používá, to já nejsem žádný amatér. Já jsem profesionální... dopravář. Tak. Nazdar, tak zase za sklem. Čus, ne? Isaac. Oh my god, Isaac. You made it. No, no. They're everywhere. Shen is here. He's gone. Nothing I could do. What the fuck are these things? The ones I saw, some of them were wearing Ishimura uniforms. They're the crew? How the hell can they be the crew? Look at them. We need to get to the bridge. No, ty se na ně podívej. There's 1,000 people on board. Someone will be there. We can't. The tram system's wrecked. Everything's locked down because of the quarantine. And you're both repair techs, so how do we do this? There's a broken tram car blocking the tunnel. It's gridlocked the system, and the data board's burned out. I can't lift the lockdown or call the tram until we get a spare from the maintenance bay. But it's all on Isaac's side of the quarantine. I'll handle it. Just make sure there's power to the repair systems.
And Isaac. Yeah? I'm sure Nicole's okay. She's a doctor, right? She'll do the smart thing. Yeah. Yeah, she always does. Find somewhere safe. I'll be back soon. A vy zprovozní tramvaj. Nebo tramvaj. A věřím, že to taky spíš taky metro, ne? Tak se snaží uklidnit. Ale Nicole bude úplně v pohodě. Je to doktorka, ne? Doktoři neumírají. Rozhodně se nenakazejí nějakou nákazou ze smíru. By the way, na to, jak je vesmír tak strašně mrtvej, protože v něm není žádný život, tak tady toho života je docela dost. Pojďte ty bakterie, co nás tady napadly, ty nebo co to je? Co po mně chceš? Jo, to je možná to, jak mám zprovoznit, co? Mám najít součástku. Ok. To je mohlo být docela ono. Čili já vezmu kredity. Přesně, hele, ty mrtvoly už to nebudou potřebovat. Jako chápu nostalgie a tak, ale zase na druhou stranu jako mohli ty objekty třeba jako trošku překopat, že tomu nemuseli dávat jenom novou texturu a kolik to dej. Co říká Mapando? Tam tím směrem. A co je jako rebel, půjdu sem. Luty. Z toho nemám dobrý pocit. Z dlouhých chodeb, no z tohohle vůbec nemám dobrý pocit. Z dlouhých chodeb, kde na konci to končí takhle, z toho nemůžu mít dobrý pocit. Bože ty vole, tady něco totálně vyskočí na mě. To fucking žije. No jasně. Svině. Hajzle. To jsi mě chtěl vyděsit, jo, ale byl jsem prozíravější. Co to tady máme? Ha. Ohoho. Jo takhle, já si tady můžu napájet, jo. Tak pojď. Hele, já možná předbíhám ty vole. Že tam to mapandu ukazovalo. A jdu úplně na druhou stranu. Just saying. Tak foťáček mě vyfotil. Teď už tady budu na věky. Isaac, don't bother shooting those fuckers in the head. Doesn't even slow them down. Okay. The only way is hacking them apart. Those arms, their legs. Does that even kill them? Or do they just stop moving? No, já je potom ještě trošku podupu. Co? Co je to tady? A? Dobrý den. Ty to nohu nebudeš už potřebovat, jasný? Však podupeme? Počkat, já mám někoho za sebou, že jo? Že mám totálně někoho za sebou! Kristova noho! Tak pojď, šmejde jeden. Tak, doplníme chvíli. Puše, hajzli. Taková přeporovka z obou stran, to se dělá? To se dělá, ty vole? Já jsem tady měl výbušní ty. Proč jsem to nepoužil? Ba! Tak. A že tady to nástupiště na tu tra... Není. Kam tady... Hele, podívej, co tady je. Není tady něco dalšího, ne? Good. Ježíš, proč jsem se s ním poradil? A nikdo další? Někdo další? Když ty nějak sprintuješ, ne? Bum! Troubo. Ty umějí běhat, ty vole. To byl nějaký sportovec původně, ne? No power. Tady se prdlej dostanu, no. Hele, ale nějaký super lootý, kámo. To jsou bonus! Bonus time! Jak se k tomu dostat? Co tady slyším? Nějakou svinu tady slyším. Ty ve, z toho nemám vůbec dobrý pocit. Já chci, že něco za chvilku přepadne tady ze zadu. Prachy? Když tak výtah, good. Do výtahu dneska už nepáchnu. Ještě se tady podívám. Je tady někdo, ha? Chci mi docáknout, co? A odsaď jsem přišel, že jo?
Ano, chce to, abych se ideálně vrátil. Dobře, jdeme do toho výtahu. Vypadá velmi safe tady ten výtah. Oh yes. Tak, pojedem. Já nahoru, jo? Když jdem nahoru, tak by to mohlo znamenat, že se vrátím rychleji do toho místa, odkud jsem přišel. Tady prostě není energie, přestože výtah jezdí. Bože. No. Jo, tady to je napájený od toho... Ty chujoviny, co jsem tam zprovoznil. No dobrá. Co je pro boha tohle? Byla vůbec v původním displaysu? Hele, moment. Chceš mi říct? Že ta zakázaná zóna se... Ježiši Kriste! Já jsem tě vůbec neviděl! Lehni na zem! Šmejde! Šmejde! Tak. Dobrý, pohodička. Okay. Tady můžu přesměrovat energii nějak? Oh yes. No? To prčic. Teďka jakože nevidím nic. Ale myslím, že dole je energie. Tady něco sem jde. Něco sem totálně jde. To slyším jít do té šachty. Kam to jde určitě tady někde vzadu. Tak. Mám to vzít teda takhle přes tu super tmu, jo? Co to tam tak vypuchuje furt? A vypadá to tam, že to je napájený, že jsem jenom odstranil světlo, tak půjdem po tmě, no. To zvládnu! Čepě! Kur! Sakra! Jesus! Dostaneš facando! Tak! No, jestli že mi to úplně naprd. Musím odřezat nožičky, tak. Kámo, tady ta hra je tak strašně stresová. Co? Dobrý? Pohražuju? Dobrý. Přesledoval jsem jenom světla a dal jsem to do dveří, takže jsem úplně v cajku. Odcházím. Jdeme dolů. A nebereme looty. Klídeček, jízíček. Dobrá. Tak doufám, že jsem to přesměroval do správných... Co je, odkaď jdeš? Aha. Přesně ty jedna svině. Lehni. A-a. Stoj! Tak. Co? To se stalo? Ne, to je nová. Tady je. Tak co je to otevřený tohle? Yes! Looty! Tady ty fialový mám pocit, že byly vždycky super, ale to je nějaký blbej databoard! Co to je, že to je nějaký nozzle? Nějaký super uzlík? Dobrý, tak to jsem stejně měl najít. Takže to je součástí příběhu. Takže nic moc. Pan Smith, nebo jak se jmenoval, tak má noční děsi. Se probouzí ze spaní s tím, že k němu promluvá jeho táta. Tady tam byl ten uzlík! Kaž to. Upgrady! Sně? Tak, vylepšíme si buď náš oblek. Třem HPčko. To je v podstatě nic teďka nepotřebuju z toho. Zatímco plazmová řezačka. Maximum damage. Pošli to tam. Přesně. More damage. Víc useknutých končetin. To je to, co potřebujeme. Co se tady píše? Join is to survive. Jo, survive. Připojit se je přežít? Bude nějaký super hlavolam. Já tady jsem odhádal, já jsem tady odtahal, abych to tady opravoval, jo? Odcházám. Můj bože, odkud jdou ty svině, co? Tady už se blíží.
Ty se takhle plazíš. Hopu. Doplazil se z brachu. A ty kokos. Co se děje? Co se děje? Aha. Ono se mi během hraní hry prostě aktualizuje Nvidia ovladač a teďka po mně chce, abych restartoval komp. Nemám to uložený, ty debile. Ta Nvidia je jak moje máma. Vypni ten komp. Vypni ten počítač. Mami, ale to, já to nemám uložený, to se nedá teďka uložit. Vypni ten počítač a pěš s těma košema. Ej, podívej, jak to šlapé. Jak hodinky. Po hodině zpravování, vole. Respektive spíš mých driveů na grafárnu, protože Nvidia Experience mi totálně rozsekala. Jako tady to hlava! Prostě přestalo všechno fungovat, nefungovalo mi nahrávání, nic. Takže si teďka vybiju všechnu zlost, co jsem si tam nabustil během toho opravování. Tady na tom šmejdovi, tady na něm, přesně. Šmejde jeden, šmejdský, nefunkční, tyhle. Jsem neviděl. Co my, jsme v pohodě, jsme dobrý? Si myslím. Jednu nahoru. Teda ne, to není výtah. Hodně jsem zapomněl, co jsem prošel. No, máš pravdu, fakt je ta mapa. Mám jít rovně. Tak dík, ještě že mám když tak ještě tuhle tu věc. Tak pojďme nainstalovat ten databoard. Ba! Ty, já jsem úplný opravář. Tak super, no. Tak původně to po mně chtělo, abych šel sem a zjistil, že to nefunguje, ne? A potom mi to řekli, chybí databoard. A já jsem úplně skipnul. Moment. Tam mám taky jít. Tam poprvé použijem tu stázi, že jo? Ah, dobrý. Tudy se tam leze. Ok, jdu tam. Co? Co chceš, ve? Odkaď si se vylou? Ty piškotku. Zapadni. Pře. Dobrý parkour, jako chce to trošku vypilovat, ale jako jinak fajn. Je to opravář jako já, co? Mám pocit, že tady nikdo s náma. Můžu to otevřít, prosím, pěkně? To jako tak světelkuje. Do prčic. Security level 1. Tak dík. Jsem si se opravář, ale dokud si nenajdu ty vole nějakého šerifa tady, který mi pomůže, tak se tam nedostanu. Tak, nová hračka. Jejda. Taková animace tam nebyla, že ne? Jak to loupe se chukou. Ok, takhle se to používá. Dík, čeče. Tady máš šlapanec za to. Dobrá. Bam. Funguje. Tak já tady odcházám. Ještě jsem to ale mohl napustit. To nic, tady určitě nějaká příležitost ještě bude. Tak hned to použijem na nějaký nemehlo, co tady mě přepadne určitě. Nepřepadne? Nekeci. Nekeci. To savenout. Vidíš to? Vidíš ten čas? Počkej. Vidíš ten čas? Co vidíš? 10.54. 9.42. Hodinu ty vole. Opravdu nějakou blbost ty vole, jenom kvůli tomu, že se mi něco updateuje. Chci se zap... Chceš šucáklo, co? Mám tě vypnout? Dobrý. Chvilku se mi zdálo, že je všechno zavřený, ale tady ty dveře se odemkly. Počkej, já znám nějaký luty na cestu. Kudyma jsem přišel. Z jachody, tam budou luty. Našel jsem pravdu uvnitř těch šachet? Už mám prohledávat šachty teďka nebo co? Třeba kousaná, tyjo. Tohle to jsou... Tady to jsou záchody, ale já vidím jenom sprchy. To čurali do košů nebo co?
Kde to jsme? V Africe? To je v Indii vlastně tady to je. V Indii jsou to spíš takový koše, tyjo, než hajzly. Našel jsem pravdu ve ventilu. Ukaž tu svoji pravdu. Tím úplně prdlajs. Čmajs. No, fakt, že tady nejsou nikde žádný záchody. Tady jsou záchody, dobrý, ok. To je 3 umyvadla, ale jen 2 hajzly. To mi nějako nevychází. God. Uzlíček. Very nice. Message retrieved. Vents into engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling? Temple here, sending a stasis module now. What happened to the autoloader? No idea. A lot of shit's been breaking down. Hearing things. Down in the gears where no one could be. You know? I know. Ty vole, jak tady hezky krásně říkají, co má v podstatě člověk dělat, jak má používat ty moduly, aby se dostal dál. Ty vole, je jako dřívější pleb, jsem absolutně neměl tušení, co se po mně chce. Musel jsem na to přijít sám, protože jsem tomu nerozuměl. Co chceš? Mám u sebe, jo, že mám plný inventář? Tak využijem nějaký lékárny, ne? To je přeci jasný. Jen to pěkně sosej. Tak, nezůstalo tady něco na zemi? Ne. Dobrý, mám všecko. Aj ty hýly. Tak a teďka mám nějak napárovat tady ty drápy, ne? Ukaž to. Čup. Prepare systems online. Loading system reinitialized. A jo, jdeme opravit tu tramvaj, že jo. Warning. Autoloader malfunction. Please contact a repair technician. To jsem docela já. Takže použijem tohle. Šluz. Ah, sakru! Ne, táhni ode mě! Ty šmejde jeden! Já jsem měl možná zpomalit, co? Tak. Čekej, hele. Pam. Ano, ano, správně. A teďka ten druhej. Počkej, držu. Oh, hoši, klid, rychle, dej mi nějaký lékárničky, tak, super. To, že mám upgradeovaný damage, tyve, tak jakože nic moc. Tu máš, šmejde, jeden. Tak, doplníme. Very nice. A teďka to můžeme nějak opravit, jo? Jak se to opravuje, ty? O, my jenom nahrazujeme tu původní tramvaj. No, tak pohoda. No, to je docela našrot, no. Co je? Aha, kamarád. Přicházíš v míru, co? Ty tak budu věřit. Mimo jsem ještě jeden. Brand new tramvaj. Joj, stůj. Dostaneš facando, hele. Pa. Tak, parchant jeden. No ale máme to. Krásně opravený, jako nová. Doslova, to je nová. To je nová. To není ani opravená, to je prostě nová. Ježiš, já jsem nejlepší opravář. Prostě tvé to replacement. Zmašnu 3 čudlíky a zdan. A ty nečum. Úplně v klidu, hele, já už to tady mám připravený. Teď se vracím zpátky. Tramvaje máme úplně ready.
O, nějaká svině! Co ty pořádná svině? Počkej, tady to nějak končí, ne? O bože. Kdo mě chce přepadnout můj zadek, co? Počkej, stop. Good. Třebala jsem to v les. Tak doplníme. Teďka jako ono to tady na každém rohu, jo, že mě to tady dává ty zpomalováky, ale to jenom kvůli tomu, že prostě já to potřebuji k tomu, abych splnil tady tu misi. Tyve, to je nějaká blička! Poblička! Ty poblítosi, ty vole! Co si myslíš, že děláš? Tyve, docela dávají ty myčty na to, že tu hraju na normál. Tak to jako není úplně zadarmo play. Jako bych čekal. Já jsem čekal brutální zadarmo play. Tak, ale přivoláme tramvaj. Co tomu dá tak říkat, ty vole? A proč vy jdete jako beze mě? Hele, já myslím, že jsme kámoši. A oni jenom, tak dík, Izáku, čus! Hej, že se mě tady nenecháte, ne? Můžete aspoň zamávat, jakože jsem vám to zprovoznil? Ne, jsem jenom blbej opravář, ty vole, šasně, že nadřízený mi to úplně jedno. Something hit the roof, but it seems operational. Quarantine lockdown is lifted, so you can get to the hangar. Comms are still down though, so be ready for anything. What's the plan? You and Johnson fix up the Kellyan. We report to the bridge. Standard emergency protocol. What protocol? Hammond, people are dying here. And I'm not losing anyone else. We stick to procedure, we'll get through this. We'll see. A go. Nevej záku. Tam to máme už prolutěný, jak svině. To tady nebyla předtím, nebo jo? Už nevím. Ale proč je tady taková tma? Já si nepamatuju, že v knižce by byla taková tma šílená. No. Kde jsou? Jsem rozbil svojí rukou? Asi jo. Jsem plný Jedi. Moment. What is this? Dobrý. Tam. Jo, aha, já se vracím. Už je. No nevím, jestli je to úplně safe. Předtím na mě vyběhly ty 3-4 monstra? Tak jsem tady. No jasně, že tady pořád jsou ty mrchy. Haló? Dobrý den? Hele, tady jsou looty. Já jdu zkontrolovat radši looty. To za mnou nejde. Dobrý, oni neumí otevírat dveře. Mají zakrněvý ruce. Už mají tyjo jenom taký pařátý. Tak jo, jdeme se pozdravit. Hele, my už jsme se potkali. Ježiši Krista! Bože můj! Ty svinio! Tě čekám zleva, ne? Tyba, tady ta hra je plná jumpscarů. Ale ještě k tomu takových těch přirozených, víš, že to není tak, že přijdeš k oknu a tam někdo něco vyskočí. Oni prostě mění lokaci. Jsi nějaký naarmovaný, ne? Je zase něco? Jasně, že! Tak jsem z toho Death Spaceu tak vycvičený. Tak. Pohoda, můžu to otevřít? Ne. Tak asi můžu prostě už jít jenom pryč. We made it to the bridge. There's no survivors. Daniels is trying to get into the command computer. Nikdo nepřežil, jo? Myslím, že to po mě chce jít. Fakt? Tady... Jo, ono to není možné. Tak... Dobře, to je jediná možnost, kudy jít.
Fakt to chce po mně, aby šel tam tudy. Já si to moc nepamatuju, ale cítím nějaký fuck up. Drž hobo. Čum na to. Takhle skončíš. Bla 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 bla. Tak dělej, vyžvaň mi to. No, kecej, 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 už kecej. Tak. Odkázám. Zmlut. Ishimura's overrun with fucking monsters. You didn't hear anything? Ty jsi neslyšela co, baby, ha? Tyve, tady se vraždíme, doslova, oni se slyšeli, co? Slyš to tady. Tož to. Tam. Go! Kámo, kam se vcusla ta loď? To jako přitáhlo do zdi? Krásný. No. A loď je nás. Rašrot. Bam. Troubové. Tak přesně. Nikdo neunikne. Bojí ze začce. Ani ty ne. Kámo, ani ty ne. Boat done? Cípneš už? Dostaneš na facku, ano, jsi to nás neviděl! Isaac, what's happening down there? Johnson's gone. Kelly and Till. The Singularity Core overloaded. No! Kellyanne was our only way home. We're trapped. No! I'm not losing two good people for nothing. What about the command computer? It's a brick. All the primary systems are locked down with the captain's codes. So we find Captain Matthias. Track his rig. Okay. Okay, here. Captain Benjamin Matthias. Location, medical. Status, deceased? Even the captain? God. Isaac, you're closer to medical. You can double back and cut through maintenance. Find the captain's body and get his rig. With his codes, we... What was that? Možná čepěte nějaký zbraně. Mají tam nějakou pěknou svinuchu. No a tak to vypadá, že teďka teda se snažíme dostat do kapitánovýho kanclu. Kokpitu ideálně. Najít jeho tělo a vzít si celý jeho oblek, protože on má v něm kódy, který nám umožní tady všechno projít, kontaktovat potřebnou... Já nevím, to je... Potřeba pomoc asi! Koho jinýho? Co to? Jo, to je výtah. Já bych řekl, že asi jo. Jdu. Jdu správně. Good. Good. Hele, obchodák! Čekaj, nabereme tu. Tak, pěkně. Než půjdu nakupovat, tak potřebuji mít co prodávat, ne? Se tady taky bude mě něco kupuje. Kaš. Na nic nemám prachy. To je teda velká radost. Kolik mám? 8,5 litru? Ty vej, tak hoďte slevičku, ne? Tady je ten safe, ano. To jsem přesně potřeboval. Tak, tak to je bylo vše pro tady ten pár, dámy a pánové. Naše posádka je skoro celá mrtvá. Náš přeživší tým, který se to snaží opravit, už je z půlky mrtvej. Ale, máme plán. Najdeme kapitánu v oblek, najdeme kódy a dostaneme se odsaď. Takže na to se můžete těšit zase příštím partu. Mějte se dobře a zatím čus!